den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice šatů a my otvíráme pomyslný start k prázdninovým měsícům právě z díly, které se budou věnovat šatům. Protože v létě mnoho žen sklouzne k tomu, že právě nosí šaty, což je skvělé, já s vámi souhlasím, ale ne vždy si umíte vybrat. Tento díl bude především o lněných tkaninách a o lněných materiálech a my jsme si k tomu vybrali právě značku Kira, protože dvě holanděnky, které jsou prostě úžasné báječné návrhářky a myslí nejen na postavy velikosti 34, ale ty velikosti opravdu mají až do té 48. A věřte, že i té 48. padnou jako ulité, takže umí udělat ten střih tak, aby respektoval tu postavu v jakékoliv velikosti. A to je skutečné umění, aby vám to všem slušelo. Takže v tomto díle se dozvíte nejen pro koho jsou jaké střihy vhodné a my budeme trošičku právě předbíhat ty díly, kdy si budeme vysvětlovat postavy versus střihy. A to opravdu předbíhám, protože tyto díly na ty se můžete těšit blíž k prázdninám. Ale v tuto chvíli opravdu představíme lněnou kolekci značky Kira a nejen len, ale také viskózové materiály, které mám na sobě já, jsou velmi chladivé a příjemné a my se právě povíme, jaký mezi nimi je rozdíl, jak s lnem cestovat tak, aby vám zůstal nezmačkaný úplně, teď říkám úplně, protože si samozřejmě budeme povídat i o tom, že len se mačka. Ale tady zastavíme a Kira startuje v podobě videa. U šatu značky Kira ve fialové. Mě tato barva velmi baví a přijde mi, že nabíjí ženy takovou zvláštní energií. Je to nádherný střih, který když vlastně nebudete používat ten opasek, tak je více rovný, takže velmi vhodný pro ty postavy jablíčka. Kdo neví, jaký ty postavy je, tak si počká na ty další díly, které budeme natáčet a tam se určitě najde a pak se může vrátit zpátky tady do tohoto dílu o Kiře. Ale máte tady kapsy, je to délka pod koleno, krásný košilový límeček, rozhalenka, rukáve pod loket, to znamená kryjeme partii paže, ale není v tom horko, milé ženy, absolutně ne, protože je to materiál, který lehce jakoby splývá, je takový padavý hodně a chladivý, hodně chladivý. Takže ty ženy, které chtějí uvolněnost, mají to rády a prosím vás, nemají tak definovaný pás, tak budou volit právě to, že tyto převozní poutka klidně odstřihnou a opasek nechají někde v šuplíku doma a vykašlou se takzvaně na opasek právě proto, že jim ty opasky prostě nesluší. Když ale máte tvarovanou postavu, jste přesýpací hodina, tak je velmi dobré vlastně tu postavu definovat. Také obdélníkům doporučuji velmi, to znamená, to je ta rovná chlapecká postava, kterou mám spíše já, tak velmi doporučuji právě proštíhovat. Některým ale nesluší tyto látkové opasky, takže v naší nabídce na www.lagabriela.cz právě najdete ty kožené, nádherné vracecí opasky, které jsou vlastně vhodné pro všechny velikosti. Takže ať máte 34, anebo máte právě třeba velikost 40, ale pořád jste ten obdélník a ještě chcete definovat ten pas, tak třeba jste vysoká, že jo? Takže to může být způsobeno i tím, že máte prostě tu velikost třeba 44, jste vysoká, ale ten pas chcete definovat, tak si tam dejte třeba opasek tón v tónu. Kdo je přesýpací hodina, tak právě může volit spíše opasek, který bude kontrastní, to znamená například v tomto případě černý, když je to černovláska a tak dále. Takže to jsou takové malé typy triky a hlavně hodně otázek padá právě na tato nítěná poutka, tak prosím vás, ty tam nejsou nutná, je to kvůli převozu, můžete je klidně odstranit, když ale je vám příjemné je tam mít, tak si je tam klidně mějte. Není to jako špatně, ale je to opravdu proto,
abyste si mohli ten pas definovat vy sama, protože pas máte v úrovni tam, kde se vlastně v boku takhle prohnete do strany, tam je vaše pasová linie, skutečná pasová linie. To málo kdo ví, tak jenom taková ještě drobná informace. A teď už pojďme na další video. A tento díl jsme zasvětili lnu a tak se pojďme podívat na to, cože skrývá toto úžasné vlákno za vlastnosti a proč právě v létě je nejvhodnější nosit len. Dá se říct, že tady u nás v Evropě, ve střední Evropě je len starším materiálem než bavlna, která byla o mnoho později dovezena k nám tady do České republiky. Takže len je náš prapůvodní materiál, do kterého jsme se oblékali v historii. Ale neoblékali jsme se do něj jenom my, například v Egyptě už nosili vlastně len, plachty například na lodích byly z lnu a tak dále. Takže všechny tyto informace jsou důležité proto, aby jsme pochopili, že len je tady s námi již dlouho, není to nějaké moderní současné vlákno, avšak samozřejmě v dnešní době ta úprava funguje trošku jinak. Jenom abyste věděli, jak vypadá, tak tady je vlastně len v čisté podobě a to, co nám dělá to vlákno, tak to je jeho stonek. Stonek, který, když bychom chtěli opravdu vědět, jak to asi funguje, tak je mnoho možností, kde si dohledat informace. Ale mě pobavila jedna žena, která napsala knihu a psala tam, že to je jako ta pohádka, jak si ten krteček dělal ty svoje kalhotky, jak si šil ty svoje kalhoty, jak tam máchal ten len a pročesával, tak opravdu takto se ty vlákna vlastně získávají z toho stonku. Co nám len ale přináší, je to úžasné, ale on neabsorbuje pachy. To znamená, kdo má problém s pocením, tak len je lepší než bavlna, což málo kdo ví. Len jako takový je pocitově mnohem chladivější než bavlna, takže opět získává plus body. Já záměrně mám na sobě bavlněné šaty s madeirou, která je letos hodně v kurzu, a oproti ním tuto lněnou tkaninu, která je prostě trošku odlišná. Co je ale nevýhoda lnu? Nevýhoda. No, mnoho žen říká, že je to nevýhoda. Já to vnímám tak, že opravdu kvalitní látky se většinou vždy mačkají. Ať už je to hedvábí nebo vlna, tak často se stane, že opravdu, když máte vlněný oblek nebo sako, tak vstanete a jste zmačkaní. A v cizině je to bráno, jakože máte opravdu kvalitu. V České republice pomalinku se lepšíme i v tom nošení lnu, ale je to opravdu pomalinku. A to mírné zmačkání toho lnu je právě to, že je to přírodní materiál a není pružný.
tím pádem vlastně on, když si sednete, tak se prostě nemá co tam ohnout a on se opravdu trošku jakoby naláme svým způsobem a udělá tam ty sklady, ale je to pro něho právě přirozené. Když lněnou látku kupujete, tak ona bude pevná, ona bude pevnější a možná se vám to zdá jako, že jako proč bych měla za ty šaty platit takové peníze, když teda je to jako pevné. No ale právě, když máte kvalitní len, tak on bude pevnější. Jako vidíte, že je splývavý, bude pevnější, ale když ho vyperete a práním, ten len měkne. Je výborné, že zvládne i trošku vyšší teploty, že opravdu jako dá se brát jako tkanina, s kterou se dá zacházet líp než třeba s viskózou. Vy sami víte, že některé viskózy potřebují jemné praní, tak tady naopak klidně zvládnou prostě 40 ty věci a to je hlavně pro ty ženy a ty z vás, které opravdu třeba mají problém v létě s tím pocením nebo jsou v přechodu a potřebují prostě vzdušné, lehké látky, ale které dobře absorbují tu vlhkost a umí s ní pracovat. Tak já bych řekla, že když se obrátíte na len, tak to bude váš skvělý společník. My se pojďme podívat teď na malé video, protože vás nechci zasytit informacemi, pak si řekneme jeden malý trik a konečně se půjdeme podívat na to, jaké že střihy Kira připravila v letošní kolekci Spring Summer 2023. Na cestování se lnem, no ten je snadný. Když se vám zmačká v kufru ten len tak, že opravdu se v tom necítíte a říkáte si, no to je tragédie, protože já v tom prostě nevýjdu ven, tak stačí úplně jednoduchý trik. Dáte si takto ty šaty na ramínko a pustíte si sprchu. Pustíte si sprchu, necháte páru, aby udělala své, to znamená nechávám šaty v té místnosti, v koupelně, jdu se sprchovat, prostě umyju si hlavu, tělo a mezi tím nám šaty krásně navlhnou a oni se tou svou vlastní tíhou vlastně mírně srovnají. Takže dá se říct, že takto je to taková ta přírodní parní žehlička, když prostě třeba nemáte servis na tom hotelu nebo nejste v tak luxusním hotelu, aby vám ty šaty vyžehlily. Takže mírné skrčení samozřejmě je úplně v pořádku, ale když už se necítíte, tak tyhle triky patří nebo fungují právě na ty přírodní materiály. Kdybyste takto chtěli srovnat něco, co je technické, tak to nesrovnáte, jenom tak pro vaši informaci. No a my pojďme už na ty střihy, protože já jsem vám slíbila, že vám povím, co je vhodné na koho. Tak pojďme rovnou na věc. Len a Kira, dva druhy střihu. Jeden z nich je rovný, takže velice, velice vhodný na ty postavy jablíčko. Já bych řekla, že to je jeden z nejlepších střihů, který jsem kdy viděla, protože záševky jdou po stranách. Po stranách a opravdu skvěle vypadají s tou rozhalenkou nahoře, skrytým rukávkem, s dobrou délkou, která jde pod koleno a s kapsami. Vypadají skvěle na typu postavy jablíčko. Kdo prostě má bříško, chce ho schovat, nemá tvarovaný pás, volí tento střih. Vždycky v něm bude vypadat asi o 70% líp než třeba tady v tomto střihu.
Avšak košilové šaty bych vůbec nedávala jako na druhou kolej. A tady musím říct, že naopak, díky tomu, že ta vazačka opět v pase, díky těmto převozním poutkům, které můžete opravdu s čistým svědomím odstřihnout, tak volíte to, že buď si zavážete ty šaty dozadu, takže vlastně necháte tu mašličku nebo takhle jenom uzlík vzadu. A opět vidíme, že ta linie, která je tady vertikální a máme výstřih, nás dokáže povznést do výšky. U těchto šatů pak je jenom jedna věc, že ty jablíčka, pokud jsou už třeba fakt ta 44, 46, ne vždy vypadají dobře v té délce, kterou já mám na sobě. A to je taková ta délka hodně pod koleno, s tím, že na bocích samozřejmě jsou rozparky, tady po stranách půlkruhové, ale dá se říct, že když srovnám u typu postavy jablíčko, jestli vám sluší ty rovné šatičky, kratší verze, anebo ty šatičky, které mám na sobě teď já, tak musím říct, že většinou to bývají ty kratší, protože vy prostě jablíčko máte nádherné nohy, tak proč je schovávat? Na druhou stranu, když chcete změnu, nechte si pár knoflíčků porozepnutých, aby se vlastně v tom pohybu vytvořil ten efekt, že tam je ten rozparek a v tu chvíli už ty šaty zase na vás nebudou působit tak těžce v té velikosti, kterou si třeba zvolíte. Prosím vás, jinak se chová jablíčko, typ postavy jablíčko, kde máme to bříško, ve velikosti 38-40. A jinak se to chová, když máme 46 ženu, která třeba nemá zpevněnou postavu. A to bych tady také ráda řekla, že ještě je rozdíl mezi ženou, která cvičí a má tu velikost 44, a ženou, která třeba necvičí. Nechci tady hodnotit, co je správně, ale spíše říci, že ta postava se jinak chová a ty tukové tkáně jsou někde jinde, než vlastně u té jedné postavy, než u té druhé postavy. Takže je to také rozdíl, ale obecně si tady řekneme takové ty pravidla. Když jste ty postavy přesýpací hodina, tak naopak na toto zapomeňte, prosím vás, protože to vám neudělá dobře. Mnohem vhodnější obecně je pro vás právě zdůrazňovat pas. To samé u obdélníků, jako jsem já. To znamená, když mám rovnější postavu, tak je lepší, když vydefinuju pas, ideálně i do kontrastu. A to samé přesýpací hodina může jít do kontrastu. Proč? No, protože my se přidáváme kilogramy ve chvíli, kdy jakoby jdeme do těch širokých věcí. Ano, když máte 34, jako mám já, tak je to v pořádku, ale jestliže už máte třeba velikost 42, ne vždycky to bude vypadat dobře. Takže definujte si ten pas, ať prostě tam ty křivky nějaké vzniknou. Zároveň velmi sluší obdélníkům, když vlastně si třeba zvednou ten límeček, trošičku to jako natvarují, tak tam vzniknou zase linie, které jim sluší a udělají efekt nebo simulaci právě těch křivek. Mně se velmi líbí na těchto šatech, které teda, jak vidíte, máme ve čtyřech barvách, protože jim hodně věříme. Vlastně to, že můžete měnit délku rukávu a to je skvost. To je skvost, milé ženy, je to teda zkrácená délka, tady na mě vidíte, že je to taková ta kratší hodinková, a nebo teda můžete dát takhle nad loket. Obě ty délky vypadají na paži velmi hezky a ty šaty s vámi budou dlouhou, dlouhou dobu, protože, jak říkám, ulnu časem měkne, je příjemnější a příjemnější a vydrží vám v skutku dlouho. Existují lněné látky, které jsou krátkovlákné a dlouhovlákné. Jaký je v tom rozdíl? Jestliže máte recyklovaný len, který není nutné na visačce uvádět, tak vám začnou po čase dírky v látce se dělat. Možná i po dvou vypráních už budete mít prostě dírku někde v látce. Nemyslím tím ve švu, ale v látce. A to poznáte, že je to krátkovlákný len. Další věc, omakem, chápu, že nemáte asi úplně tak vysahané ruce jako my, třeba v obchodě, že my už to poznáme omakem, ale ten len by rozhodně neměl být jako měkký, on by měl být právě tuší. Tím víte, že jsou tam ta dlouhá vlákna dostatečně silná na to, aby mohla někam měknout. Jestliže ten len je jako papír, tak když změkne, no, tak se vám rozsype. Takže to je další věc, jak se vlastně dívat na ten len. Chápu, že když chcete šaty na jednu sezónu někam k moři, tak jako rozumíte, někam na pláž, úplně na písek, tak třeba zvolíte i levnější variantu. Každopádně věřte, že u těch dražších variant vám vydrží ten kousek v šatníku déle, bude vám sloužit a bude vám lichotit, protože ty střihy jsou propracované tak, aby opravdu seděly.
teď tam jako sedí tak zkroušeně ty hruštičky, ten typ postavy, kdy máme uši, ramínka, širší boky a říká si, no a co já, co s tím jako já budu dělat. Není nic snažšího, než si dát třeba větší náhrdelník nebo výraznější náušnice nahoru, aby jsme odpoutali pozornost od boků. A když vyberete dobrou velikost, tak většinou tady tyhle ty střihy jsou dobře ušity tak, aby vám nelítala ta ramena. Vidíte, že já mám 30, teď aktuálně 36 na sobě a ta ramena mám fakt skvěle položená, takhle to má být. Může to být ještě o kousíček dál, to není vůbec žádný problém, ale už tam nesmí být moc toho materiálu. A někdy u těch typu postavy hruška máme ten problém, že nám lítají potom ta ramena. Takže jestli jste taková drobná hruštička, že ten rozdíl není tak velký, tak klidně volte. Jestliže ne, tak pro vás máme i jiné šaty. Ale o tom budeme povídat ještě i další díl, tak to tady nechci úplně všechno říct, ať to není dlouhatánské. Ale rozhodně na vás přijde řada i ve velkých stylech, i ve velkých šatech a hned si povíme jak a co a proč. Každopádně tady vidíte, že místo je, ty šaty jsou opravdu velkorysé, takže si myslím, že téměř každá žena může mít tyto šaty, tam už vás bude blokovat jedině to, že třeba nemáte rády košilovky. Přiblížili ke konci, protože na aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky a mnohem víc kousků, nejen to, co je tady za mnou. A já bych se ráda ještě zdržela tady u těchto šatů, protože vy už je znáte. My je máme na e-shopu a máme je v zelené. Už jsou tam teda dvě poslední velikosti. Překvapilo mě, že tam zůstaly větší velikosti, protože paradoxně Kira je asi úplně nejúžasnější značka právě na ženy, které mohou nosit 44, 46 a nosit ty svá kila nebo ten svůj rozměr, tu svůj postavu s grácí. A tyto šaty jsou právě sestřičkou v korálové a tady vidíme, že mají opět kapsy, délku pod koleno, výborný materiál, rozhalenku, zajímavě udělaný raglánový rukáv. A tady chci podotknout, že právě ty raglány velmi svědčí širším ramenům. Takže ženy, které mají širší ramena a touží po nějakých krásných šatech, třeba i na svatbu, nechtějí nic opulentního, chtějí minimalismus, tak tyto šaty jsou geniální, protože opět budou chladit, raglan nám pomůže s tou postavou a můžete je takhle nechat rozvolněné, i volné vypadají skvěle, a nebo naopak stáhnout opaskem, nebo si koupit opasek tón do tónu, kožený a ten tam zase dá trošičku jiný look. Takže nádherné šaty, které teď aktuálně jsou novinkou u nás. Já jsem velmi ráda, že jsou s námi a tady vidíte, že korálová je barva, která za mě je letos úplně nádherná snova a na opálené pokožce udělá divy. Takže Kira obsáhla skutečně mnoho barev plus ještě zelenou, kterou znáte, ulnu a uviskost, které jsou také velmi příjemné a chladivé.
A já už se s vámi musím rozloučit. Děkuju, že objednáváte, že jste tady s námi. Líbili se vám holky. Líbí se vám, že točíme ne na profi modelkách, ale prostě na klasických ženách, takzvaně z davu prostě, i když ty naše holky už bych řekla, že po těch přehlídkách, které nám chodí, tak už jsou takové poloprofesionálky, ale já jsem velmi ráda, že se vám ten pořad líbí. A když se vám líbí, dejte like, sdílejte prostě se světem to, že tady existujeme. A když nás chcete sledovat, aby vám opravdu neušly žádné pořady, tak tady někde bude běhat takové kolečko, to je naše logo, když na ně kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte a dá se říct, že vždy přijdeme k vám s tím, že za chviličku bude nějaký díl, živé vysílání nebo něco, co vás může zajímat. Já vám děkuji, přeji vám překrásný nadcházející víkend a opět příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez Mola z La Capriola.